Bývalý předseda Mladých sociálních demokratů, bývalý zastupitel města Mladá Boleslav, současný ministr vnitra a předseda sociální demokracie. Naším dnešním hostem je Jan Hamáček. Dobrý den, pane předsedo. Dobrý den a děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přišel. E, začala bych rozhovor takovými krátkými, rychlými otázkami. Poprosím vás o co nejrychlejší, co nejspontánnější možná odpověď, jestli se nám to podaří. Zkusíme to. Výborně. E, jaká je podle vás aktuálně největší hrozba pro Českou republiku? Populismus. Čí? Politických stran. Ono, oni k tomu sklouzávají skoro všechny. Uh, byl by podle vás lepší premiér Ivan Bartoš nebo Petr Fiala? Ani jeden. Kdybyste si musel vybrat? To po mně nechtějte. Prostě to jsou lidé, kteří uh, jsou na tom politicky úplně jinak než já. Nevybral byste se? Nevybral bych si. Šel byste znovu jako předseda sociální demokracie, uh -huh. pokud byste jim byl do vlády s Andrejem Babišem? Kdybych byl v té stejné situaci, jako jsem byl v tom roce 2017 18 tak ano, protože tam prostě jiná volba teď, teď nebyla. Za, za teď podmínek. by to záviselo na tom, jak by ta vláda byla sestavená, o koho by se opírala, protože jsme se také už poučili z těch minulých třech let. Odpověste ano nebo ne. Šel byste do vlády s Andrejem Babišem, byste byl znovu předsedou pokud bych, pokud bych měl jistotu, že se nám podaří dále prosazovat naše priority, tak ano. Nicméně by to záviselo na tom také, s kým by to bylo dál. Protože Evidentně ve dvou by to nevyšlo. Rozumím. Kolik podle vás získá ČSSD v letošních volbách? Já, by, já bych byl rád, kdyby to bylo minimálně stejně jako minule, to znamená kolem 7%. Kolem 7-8%. Dobrá. Kdy skončíte v politice? Až o mě nebude zájem. Je podle vás ještě o vás stále zájem? já když jezdím po republice, bavím se s lidmi, tak mě nikdo nemlátí, nikdo na mě nekřičí, nikdo po mě nic nehází. Ty lidé se se mnou baví, takže zatím ten zájem cítím, ale samozřejmě pokud by se ukázalo, že sociální demokracie pod mým vedením neuspěla ve volbách, tak by to byl signál skončit a najít někoho jiného.